Čau. Zdar nám všem. Jsem Kristián Zen a zvu vás do Poslovny psychiky. Je to prostor, kde čelíme strachům, překonáváme psychické bloky, rozvíjíme tvořivost a objevujeme svůj potenciál. Přijďte na individuální workshop nebo na skupinový workshop. V individuálním jdeme víc do hloubky a skrze otázky a cvičení pracujete se svou myslí a hledáte v ní oslabující vzorce myšlení. Zjišťujete, co potřebujete udělat pro to, abyste je změnili a měníte je. Na skupinovém workshopu poznáte krásný lidi a hodně improvizujeme. S pohybem, s hlasem a s komunikací. Čelíme strachu z výjimečnosti. Dovolujeme si vystoupit před ostatní a být autentický, hravý a užívat si interakci. Poslovně psychiky dáváme péči a prostor té části v nás, která byla dítě, je dítě a vždycky bude dítě. Protože tato naše část nese úžasné kvality, které potřebujeme k tomu, abychom byli šťastní a žili své sny. Takže přijďte, moc se na vás těším. Bude to boží, jako tato pozvánka. Jo, juhu!